Takže vás tady zdravím u dnešního videa. Dnes budeme mít další reakci, a kterou jsem se vlastně i podíval vůbec celkově na jednoho člověka, a to je Lofas. Přátelé, to je bývalý partner Shopaholic Adele. Takže jdeme na to, přátelé, jdeme se na to podívat. Je tady Jacob Videos, který natočil tuto reakci, a myslím si, že vám povím já nějakou tu reakci na něho, protože to není možné. Jdeme na to, přátelé, jdeme to pustit. Nebudu to prodlužovat. Vy jste hlavně hrozný žití, jo, vy tady nepošlete ani korunu. Čau, já jsem Jacob a vítám tě u nové videa. Dneska se pojďme na Lofase, jak dopadl špatně po tom, co jste tady rozháněl, jaký to je frajer. Máte se na co těšit. Já vám děkuju, že se na videa díváte, lajkujete a že komentujete. Komentáře si pravil. Všechno se podívám. Říkám, já jsem, hele, mě dneska nabídli práci, ale co se týče plotů, já jsem to odmít, protože... Přátelé, jak člověk může odmítnout takovouhle práci, když ji dostane a dostane takovou nabídku? Myslím si, že člověk, každý umí něco, vůbec celkově něco dělat. Samozřejmě, ale tady asi Lofásek asi nic nebude dělat. Prostě to není nic pro mě, to je dlouho, jak to mám říct, klečavý, nebo jakoby... Víte všichni, že... Klečavý, ty vole, lol, to má dost. Lofas je absolutní nemakačenko, přesně ten typ, který víceméně já úplně nemám rád, který se vymlouvá na jakoukoliv práci, ohání se tím, že má přídavky na všecko, nejradši by si vyběhal úplně... Tohle přídavky, všechno, aby si vyběhal, jenomže ty přídavky asi těžko dostane, když, přátelé, když je... Vůbec jako je. Když nemá dítě žádný, tak přídavky, nevím, jestli člověk může mít přídavek, když nemá dítě, neboli, no nevím prostě, ale toto mi přijde bizární. A ten Jacob, jak to komentuje, to je fakt dobrý, jo. To, až uvidíte, to je strašný ten Lofas, jo. Všecky různé pomoci od úřadu a od státu, důchody a další věci, a něco všechno to je, já tomu nerozumím, každopádně to je přesně ten typ člověka. Ho úřad práce pošle do nějaké práce, on tam bude ze sebe dělat blbečka, aby ho víceméně vyhodili a on mohl dále pobírat státní peníze. Dlouho jsem u toho bohlej, jo, a dlouho mě to jako bolí to. Poslali ho někam dělat ploty, nějaké sloupky od plotu, udělal to úplně blbě, byl tam jeden den a je úplně znechucený, kdyby pracoval celý měsíc, prostě tak. Ty vole, tak proč tam leze do prdele ten Lofas? To nechápu, jako ty, když to neumím, tak to nedělám, kurva. Radši já nevím, radši jdu dělat něco jiného, nebo se snažím teda něco najít, co by mě vůbec jako bavilo, nebo když ho nic nebaví, tak nevím teda, co bude dělat ten hošánek, nevím. Taková Adela 2. A to vím, že prostě nemůžu dělat, takže... Vím, že Adela 2... To máš zase pravdu v tomhle tomu, tak oni si mají co podat z ruce, že jo? Oni dva nemakači prostě nechtějí makat, hrůza prostě, bizár. Takže vím, že to odmítnu a pracák se mi snaží dál, no. Bohužel, jako zkusil jsem přešít, tak... Velice chytřejší, ale to je nějaká tvoje vy... Ale tak na pracáku samozřejmě, že nedostaneš nějaký dobrou práci, musíš sám hledat práci, a ne tady prostě to. Ale tohleto video, jak když jsem to poslechl, tak musím udělat reakci. Já vím, že zdroje nemám takový jako tady Jacob, ale já udělám i na to reakci, prostě strašný, to je fakt strašný. Vizitka a nějaký respekt sám sobě, to ti nic neříká. Jestli takhle chceš žít, kámo, mě to je úplně jedno, mi to přijde akorát. Jako to je úplně, jak to říká prostě, je mu to jedno prostě, já to chápu, ale na jednu stranu ten Lofas, to je strašný. Prostě strašně ubohé. Já jsem třeba člověk, co chce žít jednou hodně dosáhnout. Je třeba k tomu dělat pár kroků, ale určitě po malých kručkách a něco ze sebou dělat. Nic to by nepřijde samotné. Tohle to jsou jen takové povídačky z pohádek, chápeš? Ale to je jenom o mě, zpátky k tobě. Prostě úplně to nekladno. Já, ale úplně mi to tam nebavilo. Neutíkalo to. Ono to hlavně... Ty
ty vogo, já když jsem tohle pustil, tohle video jenom chvilku mýmu kamarádovi Honzovi, co jsme hráli Free Fire, teda nechci tady ho nějak jako to, a chvilku, když jsme to poslouchali, tak on říká, vypni to okamžitě, takový bizár, co je strašný, ale já jsem chtěl udělat na to reakci, protože tohle to není možný. Z tohle člověka nic nebude, lidi. Tenhle kluk nebo tenhle chlap stojí za hovno. To se na to vysrat, ty vole. Vysrat se na něj. A na co, aby mu dávali peníze? Proč by TikTok nějakým stylem podporoval tohle bizarta, tohle lofase, ty vole. To je strašný. A to není o tom, že vás to nebaví. Ono vám to hlavně neutíká. Chápete to? Ono prostě tady... Proč neutíká ti práce? Protože tě nebaví. Chápeš to? Já jsem teď byl třeba na brigádě a taky ty vole, to utíkalo a bavilo mě to. Prostě tě musí bavit ta práce a když tě nebaví, tak a sešli na prdel, tak se na to vyser a jdi prostě někam. Jdete vole prostě do práce, děláte ty sloupky a teď prostě labete ty díry. Vy vlastně řeknete, že 6 děr, prostě 6 hodin a najednou prostě zjistíte, že... 6 děr, ty vole. Máte 6 děr a oni vám utekli 2 hodiny. Kdyby se zlepe učil, však to znáš. Kdyby se zlepe učil, snad to znáš. No tak zase je pravda, kdyby se dobře učil nebo našel si prostě práci, která ho baví, tak si myslím, že by byl na jiný úrovni. Ale on to říká Jacob jinak, takže jako, no. Nemusel by si kopat někdy díry a dělat ploty, mohl by si dělat úplně co jiného, logicky, že tě... No od chlapa ideálně, já nevím, ale já říkám, já jsem seděl už x let a dneska mi to fakt bolelo, fakt mi to bolelo. A ještě... Vole, ano, bolí tě to, protože když začne se to tělo hejbat, nicméně, tak tě to bolí. Mě taky bolej svaly, když jsem šel teď na brigádu, ale nestěžuji si, jsem rád, že jsem si šel vydělat peníze do prdele. Tak to je prostě, i když mám druhou práci, nebo mám jednu hlavní práci, tak jsem si šel přivydělat a taky mě bolely ruce. Ale nekomentuju to tady, prostě jsem rád za tu práci, že jsem něco dostal, protože jsem rád za všechno, co dostanu takhle třeba i z té brigády a nežebrám od lidí nic. Já jsem rád, že mě tady někdo sleduje. Ještě jedna věc tomu. Každého by bolelo, kdyby rok lapil doma a dělal absolutní hovno. Přesně tak, jak to říká každý člověk, který prostě sedí doma, tak ho bolí ruce, nohy, záda, blablabla, prostě, protože si to musíš rozpohybovat. A když sedíš doma na prdeli a nic neděláš, tak co chceš? Mě by to taky bolelo. Taky když mám týden dovolenou, někdy, když si vezmu, tak taky to potom 14 dní ještě víceméně nějakým způsobem lovat potřebuješ. Já si myslím, že je asi dost jako reálnější. Já jsem z toho hotový. Jo, mě to řekli. Ty jsi ze všeho hotový, ty vole. Řekli v pátek na pracáku, že bych se tam mohl podívat a já jdu zítra na pracák a řeknu jim, že to nedám, jako sorry, jako nebudu ty se být. Ach jo. Proč tenhle ten člověk existuje, ty vole? Že to nedá prý. Ty vole. Na kreténa prostě. Vytrou na pracák a řeknu, že prostě mě... No, že jdeš jak na kreténa. Seš kreténa, no. Mě nechtěli. Já jim řekl, že mě nechtěli. No takhle to úplně nefunguje. Úřad bude komunikovat s tím, co ti dal tu práci. Jo, to nefunguje tak, že jim řekneš, ne, ta práce, oni mě vyhodili. Ne. Já jsem dělal taky v určité jedné pozici, kde jsem měl pod sebou zaměstnance a tomu věříš nebo ne. A taky mi poslali takové neschopné lidi, jako seš ty, kteří tam přišli, dělali ze sebe blba a čekali, že já jsem je tam takhle nechal trpět, oni třeba se snažili dělat všechno špatně, abych já je poslal třeba do hodiny domů. Ne, já jsem je tam nechal vyhnit celý den. Potom myslím, jako... Nechal bych nic celý den prostě. To je dobrý. Samozřejmě jste je vyhodil, protože oni tam nechtěli pracovat, ale funguje to tak. Ale tak jako když člověk chce, tak určitě něco si prostě člověk najde jako práci a začne jako jinak fungovat. Tyjo. A když ten člověk nemá vůbec žádnou motivaci, tak stojí za hovno. Ten člověk nebude nikdy nic dělat.
tak to... Takže úřad komunikuje. Já se jako nesměl lidem, který třeba nemůžou najít práci, ale tento kluk nebo tento chlap, nebo jak to mám nazvat, to je strašný. S tou firmou, která tě zaměstnává, a ne s tebou, že ty si řekneš, no oni mě nechtěli. Proč mě nevzali? A já jim řeknu, že mě nechtěli. Jo, tam se vyplně ten... No, že tě nechtěli, tak to vyplníš na úřadu práce a oni tě za pár měsíců vyhodí, třeba za dva, no, pár měsíců. Možná ono to má každý jinak, jo. Někdo to má dva roky, někdo to má měsíc, když ten úřad práce prostě, když on se nebude snažit najít tu práci nebo ji odmítne, tak víceméně ho vyhodí brzy z toho pracáku a nebude moc nic dělat, takže je úplně v prdeli a bude tak zadlužený na sociální a zdravotní, že bude úplně v prdeli. Ten formulář. Když přijdu půl osmí, se nic nestane. A zase od půl osmí to mám do půl čtvrtý. Já tam do půl čtvrtý nebudu, ty vole, nejsem kreten. Co jsem, ty vole, nějaká socka tady, vole, bych tady pracoval, vole, do půl čtvrtý nás nějaký 8 hodinovky. Ne, to je v pohodě. Vole, ta normální 8-hodinová práce je úplně normálka, jako ty vole. Nechápu, jako proč ten člověk, jako když má, nemá invalidní důchod nebo tohleto, tak ten člověk je úplně dementní, ten kluk. Všech si nepracuji, ale potom tady uvidíte, jak žebrat 300 na to, aby měl na vracení kamarádovi. Pro pře, chci zajít, to by vidí. Já nechám nad ním, že tam mají starší. Jo, jsem Olivku přijdu jako dement. Jako. Chráněné dílny nejsou jenom pomalejší lidi, jsou tam mají starší lidi, kteří chcou mít prostě 6-hodinové směny a tak dále. Ale bohužel se sadím, že... Ale aspoň se snaží, i když jsou v té dílně ty vole, tak se snaží pro to, aby prostě měli peníze, aby z toho měli výtěž, prostě si myslím, že člověk, každý umí dělat do prdele něco ze sebou. A tenhle ten kluk opravdu nic nebude umět. Že bání tebe. To je prostě dřevo, ty vole. To nevzali jste jako Adélu, ne z důvodu, že tam jsou pomalejší lidi, ale to, že vy jste neschopní tam vůbec chodit a snížit se na to, že byste... ještě se snížit, ty vole. No, tak když nechce... Tak když nechceš makat, tak co chceš? Víš co, Jacob, to je prostě tak, no. Prostě je to tak, no. Prostě co chceš od takového člověka, který nechce nic dělat, no. Chce dělat ideální. No, když jsi bez nájmu, no. Já tady platím 13,5, úplně jsem stavl. No, 13,5 by si úplně byl schopný zaplatit úplně v pohodě. Když já prostě tady taky platím nájem a zvládám to úplně v pohodě, zaplatit, takže víceméně 13,5 tisíce je úplně nájemný se vším všudy dobrá investice, myslím, nebo jako do bytu a to máš, já nevím, kolik metrů čtvereční, ale prostě je to tak. To hotový, fakt jako. Kdybys pracoval jako chlap, tak 13,5 je pro tebe jakože třešnička, víš? No. 10 tisíc za automatickou věc. Dobrá, tady je jiný. Může být ťoker. No, já opět tady nechci brát práci některým lidem. No, bo to jsou tady jiní, prostě ti ťokeři a influenceři, to opět není moje parketa. Ano. Jo, není, ano, není tvoje parketa. Hlavně, že jsi na TikToku a otravuješ je. Tak proč je sakra otravuješ? Nevím. No, TikTok není tvoje parketa. Tvoje parketa je nedělat nic. Ty bys na tom TikToku nevydělal ani korunu, nebo respektive... Přesně tak. Jak může člověk dělat něco, co ho nebaví prostě. Tak na co se tam ukazuje? Na co se tam ukazuješ, když vůbec nechceš, když to není pro tebe vhodný, tak na co se tam prostě ukazuje. Na pár drobných jenom kvůli tomu, že my nás reakční kanály zajímáš, protože jsi takový prostě jdeš proti proudu, chápeš, ale na tom nic nevyděláš, maximálně se zostudíš před celým Českem, ale na to už asi pozdě, ser na to. Když to vidí od voka, vole, tak prostě máš křivou zeminu, tak máš křivý sloupky, ježišmarja. Fakt mě nasrané dneska. Ty jsi úplně křivej sám. Já jsem z toho hotový. Fakt jako středě na sluníčku, víš, snažíš se, jsi malý. Ne, ale v půl třetí přijedeš, je, vole, řekni, že ty máš křivý, to bych mladil, jako. No, tak to asi křivý měl, že jo? Kdo by zaplatil křivý plot, to, že k ní... No, přesně tak. To je úplně k ničemu. To je jako kdybych, já nevím, tyjo, udělal křivě, tyjo, já nevím, prostě kdybych udělal tady křivej ten stůl, ty vole, tak mě asi nikdo nezaplatí, ty vole. Nebo něco jiného křivě, tyjo,
nebo kdybych uříznul křivej strom, kdybych měl jakoby takovou práci lesní, tak kdybych tam uříznul špatně třeba strom a řekl by mi šéf, že ho mám uříznout rovně a já ho udělal se šikma, tak by mě asi taky spráskal za to, že prostě to. No, prostě bizard. Měli křivý pozemek, tak to neznamená, že to postaví zároveň s tím křivým pozemkem, ne? Jako takové práce se mi nedělá, ale jako když se tím logicky zamyslíš, tak jako asi to jako je normálně. Jako ano, můžeš dostat třeba míň z té práce, ale prostě křivý se prostě nedělá, jo. Ani, že by to mělo být rovné, že jo? Ale okej, ty jsi trošku jiný, já chápu. Radši to všechno odjebat. Radši všechno odjebat a tím to zase. Jdi domů, že jo? Bych chtěl vidět, kdyby to by někdo stavil plod na zahradě, postavil ho křivě a ty bys řekl, jo, v pohodě chlapi, běžte domů, jídálka. Zítra nechoďte, já to dodělám. Tak, neboj. Měla bych pro tebe místo na vrátnici. Já jsem tady říkal, já jako nemůžu dělat extrémně dlouhý sedavý zaměstnání, nemůžu. A dlouhý se, ty vole, ten se člověk vymlouvá. To je prostě vidět, že se vymlouvá. Ten člověk je úplně bizár, prostě hrůza. Dělat dlouhodobě jako stání a nemůžu zvedat těžké věci. Tak je nezvedej, tak se na to vyser a prostě to nezvedej. Vyprdni se na to, nic nedělej, sedni si doma, prostě strapňuj se tady, akorát si zbytečný tady lofasy. Mně by se hodilo, já nevím, něco na kamerách, víš, kde se dá spát třeba takovýhle věci. Třeba, hele, já bych... Ano. No, a ano, tak něco na kamerách, kde se dá spát. Dobře, tak dítě, já to sekuriťák a tam můžeš taky do prdele čumět na ty kamery a párkrát obejdeš rajon a pak jdeš domů, tyhle. No, takové lidi tam opravdu potřebujou, aby se mohl v práci vyspat. Kámo, já už ani nevím, co k tomu říct, je mi úplně z tebe zlé a je smutný. No tak ale může dělat tohle sekuriťáka, jak říkají tady ty lidi, že jo. Tam jsou takový lidi, že prostě sedí, chvíli odpočívají, pak jdou, udělají ten rajon a pak si jdou zase odpočinout, blehnout. A zase, že jo, a musí to samozřejmě i hlídat, jo, to není jen tak, že jo. Smutno všecko, že takový lidi opravdu existují mezi náma a my daně a my na ně prostě pobíráme takovýhle. Poplatníci musíme živit takové neschopáky, jako seš ty. Všichni lidi, co platí daně, se skladají na tebe, aby ty jsi mohl hnít doma a vymlouvat se na práci. Jako opravdu Adela 2, akorát s koulema. Potřeboval, prosím vás. Akorát s koulema, no ty. No dobře. Já bych potřeboval stálou noční, ideálně, protože já jsem takový noční tvor. Ideálně stálou. Ty vole, byť před chvíli řekl, že nemůže sedět, že nemůže jako dělat stálou práci sedět jakoby večer a chce jít prostě dělat večerní teďkon. What the fuck, to jsem nepochopil. Prostě ho. Noční, tak jako od 8 do 8, bajbočko, a když se tak vody... No, ještě si řekneš, od 8 do 8, no. Magor, ty vole. Nyní do 4 spí, ale nevím, jestli takový něco se ženou, nebo jestli se to dá se na to, jestli se to říká veřejně. Tance TikTokerem. Hele, já jsem to tady zkoušel, tady to nejde. Tady vy jste hrozně slabá komunita, a vy jste hlavně hrozný židi, jo, vy tady nepošlete ani... Aha, ty vole. Ani korunu. Tak já bych tě tak propleskal, to bys viděl. Tak jako kdybys byl normální a tvořil nějaký content a neseděl mu tu telefonu říkal pošlete ručičky, to krásně voní, pošlete penízky, jo, nějaké ty vaše duhové obrázky a blbosti. Kdybys tvořil nějaký content, tak by ti třeba ti lidi poslali peníze. A to, že tam prostě maleš sračky, děláš tam víceméně hovno, chceš za to poslat peníze. A ten to říká dobře. Neznám člověka, jako nebo aspoň mojem blízkém okolí, kdo by poslal za něco takového peníze. Jednoduchá odpověď. Já tady prosím vás, já už teď mám dva dny tady mám úzku. Já furt čekám, co s ní, a ještě tohle jsem chtěl. Dela měla tu samou ráno, takže snad... No, takže on má housku, která mu zbyla jako poslední. Na tom fakt úplně stejně. Čekám, já už dva dny vysílám, že teda si vydělám, když tak na tu pomazánku k tomu, a ta houska už je... Pomazánku, ten bod.
je tvrdší, no. Ale to nevadí, já jí kousnu, jako jo. Akorát nevím, no strouhanku úplně ne, jako ona se ještě dá kousnout, tak já když není kousnu nebo ostře, tak jí dám, ale vám minimálně. Jsem ukázal, že za ty dva dny, co tady vysílám, že udělám paštiku tady s váma minimálně, nebo nějakou pomazanku, ale s váma to prostě nejde. Vidíte, takhle se vyjadřuje chlap žebra na pomazanku na TikToku. Nice. To je dobrý. Ty máš důchod, máš insolvenci, já nemám insolvenci, prosím tě, nemám insolvenci. Ty vole, na paštiku, lol. Ano, nemá insolvenci, ale měl, ale jelikož mu ji schválili a normální člověk by se podle toho choval, byl by rád, že má schválenou insolvenci, ale to je ten borec, ještě zebral další nebankovní půjčku, tím pádem tu insolvenci zrušili a má něco okolo 13 exekucí, je jed... No, lol, já to nebudu kom... Počkej. Je na mém kanále. Se zase tady pletete pojmy dojmy. Mám důchod, ale nemám insolvenci. Vy jste mohli vědět. Tady mi koupili dneska ratár. Bylo v akci, jo. Bylo za 20. Bylo za 20 v bile. Koupil mi ho kolega. Kolega mi koupil dvě. Já jsem to jedno nevypil. Tady mám. Si vemte, jak máte ego, že vám, že nemáte více méně se ani koupit za co pivo. A musí vám koupat kolega s tím pocitem, že mu to zdravo budete vracet. Jako stát se to může, ale jako v jeho věku to není nějaký 20letý kluk, co chodí na brigádu. Ale nějakým stylem už jako nevím, no. Mně se to mě nelíbí, každý může být ve špatné situaci, ale já bych to ani neřešil, kdyby se to stalo někomu normálně. Ale, ale ty vole, nechat se ještě platit od druhých lidí? Lol, já asi budu brečet z toho. Ale ten člověk vysloveně odmítá pracovat a dělá tohle to víc mě schválně. To si klasicky na makačenko. Ještě mám tady druhý. A kolega dvě piva, takže do mě investoval 40 Kč, teda slíbil, že mu to zítra dám. A tak když tak mu řeknu, že nemám drobný. Ale že mu to dá a z čeho ty vole? Z TikToku, jo? Z TikToku. Tady Olivka se víceméně tady píše v komentáři, insolvenci jsme mu už dávno zaplatili. Ano, jste vy dezinformatoři. Olivka, ten jeden ňouma, to nechci ani zmiňovat, protože mu nedám ten prostor. A tady Lofas. I toho ratara, kdybyste uměli, mám tady ještě jedno, kolega mi koupil dvě, stálo to 19,90 bile. A já jsem řekl, že mu zítra dám, že mu zítra dám 40 korun. No, fakt nemám, počkejte, já jsem mu slíbil 40 korun. No, prosím vás, já tady mi chybí, 18 korun mi chybí, abych kolegovi doplatil ty piva. Trochu smutný případ, že? V jeho věku mít 20 korun na kapse a z toho ještě jakoby půjčených, nádhera. Co s tím? Nevím, prdám ledvinu nebo. Prosím vás, mám 22 korun mám. Tady hodím někde bukem, počkejte. Jde tomu špatně rozumět, když byl dál od mikrofonu, ale tady vás žádá diváky na TikToku, aby mu poslali. Lol, aby mu poslali prostě peníze, aby mohl zaplatit nějakým stylem pivečka za 40 korun, ten what the fuck stojí ty vole. Aspoň 18 korun. Bez tak mu to dal zadarmo takhle. Aby mohl víceméně vrát peníze tomu kolegovi z práce, kterému půjčil na pivo. Si tak říkám, co je horší, jestli Adela v tomto případě, anebo tady ten lofas. Nejhorší je, že... Já si myslím, že oba dva jsou na tom stejně. Kdyby se dali dohromady, tak by bylo úplně easy. V tom TikToku jsou jako podobné existence a jsou něj tedy horší, ale postupně se k ním dostáváme a všechno si ukážeme. Ale neboj, Jacobe, my to rozrazíme je. My je dáme do takového stavu, že se z toho poserou. No nic, přátelé, já si myslím, že z tohohle videjka je to všechno. Já to nebudu tak nějak jako takhle tady... Podívali jsme se na toto videjko od Jacoba Videos. Jsem strašně rád, že Jacob tady natáčí takovýhle lidi, protože to je prostě hrozný. Děkuju, že jsem si mohl tady půjčit tvůj zdroj, neboli já jsem se teda ptal, jestli to můžu jako komentovat, nebo jestli o to, tak jsem řekl, tohleto, a, nebo napsal jsem mu a děkuju moc Jacobe, že můžu takhle tyhle reakce dát. Takže díky a budu se těšit na další reakce, na další videa, jak se Shopaholic Adel, tak s Lofasem. A doufám, že se na mě podíváte taky na toto videjka, nebo na tyto videjka, reakce a tak dále. Prostě bych byl rád za lajčiky a za sledování. Moc bych si přál, aby tady bylo víc lidí,
aby mě víc sledovalo, když teď 2-4 dny jsem prostě nenatočil nic, protože jsem byl na brigádě, to přísám, že jsem byl na brigádě, takže jsem nemohl, ale jinak děkuju, a že tady můžu takovouhle reakci dělat. Zatím se mějte, užívejte zbytek dne a ahoj!